Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje, jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Milí radci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilenku ještě míchat karty. No a uvidíme, kde tedy vy máte ten problém s důvěrou, nebo co vám má zachránit ten krk. Tak se na to mrknem. Můžete se na to ladit spolu se mnou chvilku. A mě teď tady do oka padly tyhle ty dva rytíři, který takhle stojí krásně nad sebou. Rytíř holí a rytíř mečů. A jsou tady takhle pod tou hvězdou, která jim svítí na cestu, za tím, za čím oni směřují.
Takže tady je vlastně cítit energie takové spolupráce. Chtělo se mi až říct kooperativa, jo? Že mezi nima je nějaká formálnější spolupráce. Každý z těch dvou rytířů má trošku jinou kvalitu samozřejmě. Ten rytíř mečů mi chodí jako takový pionýr, který prochází tu cestu jako první a za ním jde ten rytíř holý. Trošku jako když jedou běžkaři za sebou ve stopě, přičemž rytíř mečů ji projíždí. Konec konců i před ním tady stojí takhle ta cesta. A je tam v té cestě, v tom vozu napojení, takže jim to napojení vlastně neschází, mají ho, jsou spolu v myšlenkách spojení, intuicí, úplně telepaticky mi chodí říct. A je to velmi krásné, plodné a tvořivé. Přesto je tady ještě něco nebo někdo, kdo se snaží do tohle z toho proniknout. A řekněme, že ten, kdo se tam snaží proniknout do té dvojice, je třetí rytíř, rytíř mincí, kterého tady takhle máme. Takže on se snaží doběhnout tyto dva a snaží se k ním připojit. To, co ho zatím odděluje, je trošičku snaha být vidět a je také určitá nezralost, protože pod ním máme páže mincí. Určitá nezralost je takovým učněm, mi chodí říct, jo? Že se vlastně chce něco od nich naučit. A otázka je, kterým z těch rytířů jste vy sami. Já bych to tipnul tady na toho rytíře mincí, ale samozřejmě je to obecný výklad, takže nejvíc stejně udělá to, když si vy sami nacítíte, který z těch tří rytířů jste. No já na ty tři rytíře vyložím. Na toho první nám vychází karta závazků. Konec konců i to páže mincí může představovat závazek v podobě dítěte. Pak tady máme kartu cesty, tedy že rytíř mincí se vydává na cestu. A ta cesta, když to tak vezmeme, tak všichni tři rytíři jsou na cestě. Máme tady kartu vozu a ještě tady máme další cestu. A je tady karta meditace odpočinku. A tam pod tou kartou mi chodí, že vlastně ten rytíř mincí, který se tady chce takhle jako přiblížit, chce využít ta hladké stopy, kterou už vytvořili ty dva. Jo, protože ten ji vyjede, ten ji ušlápne, když to takhle řeknu, a tenhle ten se chce jenom tak jako svíst spolu s nimi. Ale brání mu v tom ty závazky. Samozřejmě rytíři tady mohou být jakéhokoliv pohlaví, protože je to ten obecný výklad. Mně chodí vytáhnout si tři špalíčky na každého z toho rytířů a k rytíři mincí mi přijde tenhle, kariéra. Takže on chce udělat kariéru, ale u těchto dvou je zřetelně cítit, že jim jde o naplnění, že jim jde o radost. Z určitého úhlu pohledu bychom mohli říct, že i tento rytíř holí směřuje k nějakému závazku. Konec konců ta trojka mincí představuje úplnou rodinu. Máme tady panna Rohlíčka, paní Rohlíčkovou a dítě Rohlíčka. A tady je jeden na cestě. Takže i tady ten jeden může směřovat k tomu, že nějaký závazek přibude, ale není to v té pozici břemena. Podíváme se teď na toho rytíře holí. Je tady určitá osamocenost, i když na té loďce vidíme dva, kteří jedou. Takže konec konců toto může představovat pár, manželský pár, ty dva rytíři. Tak tady máme nějaké pomluvy. Chce se mi říct takový humbuk, trošku v zákulisí. A je tady karta, která ukazuje na nutnost něco nebo někoho pokořit. A ze špalíčku mi chodí tento, ticho. A to je zajímavé spojení, ticho a ten humbuk. Že mi chodí, že tento rytíř holí, aby mohl tu stopu ušlápnout, tak potřebuje na to soustředění, klid, ticho. A tenhle ten rytíř mincí mi přijde, že rachotí. Takže dělá furt nějaký hluk
A co se týká tohohle z toho rytíře mečů, tak tady máme, že má jasně daný cíl a přijde mi, že nějak jako obzvlášť nespěchá, že nejde o to tu cestu nebo tu no, cestu udělat nějakým způsobem rychle, ale hlavně pořádně. A pak tady je určitá zpráva, která toho rytíře mečů rozhazuje a týká se to vztahu. Možná, že toto může být žena, která oznámí, že je těhotná. To může trošku narušit plány, ale je tady čas, který ještě tento rytíř mečů má, aby tu cestu dovyšlápnul. Takže řekněme, je to v procesu. Když se podíváme do hvězdních poselství, tak vytáhnu karty na ty jednotlivé osoby. Jako jednoduché rady pro ně. Jak to udělat, aby se všechny cítili dobře v tom? Je čas vykonat nejdelší cestu tvého života. To je zajímavé. I když jsem tady o něm mluvil tak trošku jako hanlivě, že z toho chce využít, tak on nějak ví, že je ten čas. Že ten třetí má i tenhle ten hnací motor. Takže ano, je pro něj čas vykonat tu cestu. Připojit se k těmhle s těm dvou. A teď mi chodí. že to může také naznačovat porod. Že se tady vlastně tyhle ty dva snaží o dítě a tady to dítě se snaží vlastně doběhnout. A asi ta pouť životem bude hodně dlouhá. To mi tady ještě teď chodí. Můžeš si představit, že roucho a můžeš ho namalovat. To mi chodí tady k tomu, který prošlapává tu cestu, že potřebuje nějakou energetickou ochranu. Jo, že asi tím, jak se jde kupředu, tak se potkává se všemi rozličnými negativními energiemi. No a ten třetí tady, bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? No, když si tady vezmu, že tady máme ten souboj tady s tím, co je potřeba pokořit, tak možná, že tam hraje nějakou roli strach. Ale chodí mi, že vlastně pro tuhle tu osobu je důležité se vypořádat se svojí dospělostí. Jakože už jsem dospělý a nikdo nemá právo mě potrestat mimo samozřejmě nějakých legálních procesů, když uděláme něco protizákonného, ale ve smyslu té viny, jo, že to už si tady člověk dává na ramena sám. Tak vytáhneme ještě kartu z Grožanského mystéria. Boje. Takže karmický uzel boje. Já teď tady najdu symbol ve skriptech a přečtu vám, co mi z toho přijde důležitý. Zdá se, že jsi učinil významné rozhodnutí, to čtu archetypální vhled. Přivedlo tě do velkých nesnází, ve kterých se strachoval o své dobré jméno. Ze šlamastiky ti pomohla dávná přítelkyně, která na cti už nezáleželo. Chránil ji její vlastní zisk. A tak se pomohla sehnout do bláta a pomoci ti. Nutno podotknout, že vděčný si moc nebyl. A ziskem pochopení je tu následující. Jsme schopni vždycky a snadno vydedukovat ze své minulosti jen blín. Hledat ale v minulosti šafrán je o dost těžší. Pokus se o to. A doporučení je potřeba vzdát se toho, co je pro tebe důležité. Vhled do budoucnosti, potkáš romantického přítele, jako žena se zamiluješ, jako muž budeš poctěn. No, to nejsilnější, co mi tam přijde, je ta informace, je potřeba vzdát se toho, co je pro tebe důležité, což si myslím, že dělají tito dva. A že to moc dobře vědí. A tadyhle, ten rytíř holý, o které hovořím, jako že je žena, tak mi přijde, že je to pro ní ten
způsob, jak se do té dospělosti překlenou. Tak, ještě tady vezmeme Anděle Hvězdného Avon, aby nám to nějakým způsobem doťukli. Jaká máš? Rozpuštění velkého zármutku. Co je pro tebe nepřijatelné? Dívej se skrze temnotu. Uvědom si klíčení bytostného já. Procituj svůj žal, starosti a pod ochranou Ikamáše prodýchej svůj stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, vášeň, sex. A mě u toho Ikamáše chodí, že tak, jak jsem četl u toho karmického uzla, že je potřeba vzdát se toho, co je pro tebe důležité, je právě to, nad čím pláču, jo? Co je pro mě vlastně velkou ztrátou, a to je to, co já musím procítit, aby se mi ulevilo do budoucna. Konec konců mi přijde, že i ta císařovna má podobné barvy jako ten Ikamáš, takže pro tuto osobu to bude obzvlášť silné, a když vy to uděláte, tak to je to, co vám ten krk zachrání, jo? Že už přestanete plakat nad tím, co jste ztratili, a zaměříte se na to, co máte, a z té minulosti si vezmete jenom ten šafrán, který do toho takhle přisypete. Takhle vyjevily karty, no a já se budu těšit příště. Pa, pa.